Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, lovci, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Dnes tady máme další epizodu z mé minisérie Airstar 2023, ve které se podíváme, nebo ve které si řekneme, jak nejlíp ulovit lva. Než se do toho ale pustíme, tak mrkněte do popisku pod videem, kde najdete odkazy na moje další epizody z minisérie Star 2023. A pokud si třeba nevíte s něčím rady nebo potřebujete něco, nějakou odpověď, tak možná právě tady v těch mých epizodách najdete, co hledáte. Takže to jenom tak na začátek, no a my se pojďme podívat na ty lvy. Lev se nejlíp loví na mapě Savana Vurhunga, je to vlastně jediná mapa, kde se dá ulovit lev, a ta mapa je zajímavá tím, že je na ní 10 druhů zvířat, z toho 9 druhů je unikátních právě pro tady tuto mapu a nedají se ulovit nikde jinde. Vlastně jenom ten hvízdák euroazijský je pták, který ho můžete lovit minimálně na Revontuli Coast. Je tam přidané asi před rokem, takže to byla vlastně kompletně unikátní mapa. A je to úplně stejný jak ve Way of the Hunter, kde jsou taky všechny druhý zvířat té nové Tikamun Plants mapě unikátní právě jenom pro tu jednu mapu. Kdy lovit lva? Hele, nejlepší za mě je zóna pití, kterou má lev na této mapě od 12 do 15 hodin. Já to chodím lovit až tak po kolem půl druhé, ve tři čtvrtě na dvě, takže ten časový úsek je tam docela malej, ale prostě se mě opakovaně vidím, že mě tam na začátek té zóny nepřicházejí, ale tak je to vlastně se všema zónama, vždycky je lepší na tu zónu přijít později než dřív. Kromě zóny pití samozřejmě můžete lva lovit případně v těch dalších zónách, což je krmení nebo odpočinek, ale tam už je těžší na toho lva vlastně narazit a případně ho zamířit s ohledem na ten terén a tu vysokou trávu. Takže mně se jeví jako nejlepší varianta ta zóna pití, ale je pravda, že zase s ohledem na to točení času je to taková trošku dražší varianta, takže to je na vás. Podle herní encyklopedie je lev legendární zvíře a tomu odpovídají i jeho legendární smysly. Takže výborně vidí, slyší a cítí. Hele, nemám úplně ten pocit teda. Já bych řekl, že lovit takový lišky, případně kojoty nebo šakaly, je podstatně těžší než lovit toho lva. Mně ten lev přijde takovej trošku nemotornej lňouma. Lev má třídu 9 a protože to je dravec, tak jeho obtížnost je 1 až 9. Takže pokud narazíte na osmičkovýho lva, tak je to na 99% mýtičák a pokud narazíte na devítkovýho lva, tak to bude na 90% diamant. Na zlaťáka potřebujete skóre 44, na diamanta potom potřebujete skóre 48,5 bodu. Vzácné strsti lva jsou tmavě hnědá, blond a albín, takže pokud narazíte na diamantového albína, tak máte vlastně superéra. Já jsem narazil na tmavě hnědýho diamanta a je to můj druhý super rare ve hře, právě tady tento lev, takže když budete mít štěstí, ale myslím si, že ti albíni se docela často objevujou a viděl jsem už i pár screenů, kde dokonce měli lovci dva albíny lvy vedle sebe na jedné zóně pití. Řekli jsme si, že lev je třída 9, tomu musí samozřejmě odpovídat i výběr zbraně a ta nabídka je docela široká. Ze základní hry určitě můžete použít 7mm Magnum, Rangemastera, Coachmate Lever, případně můžete použít DLCčkový zbraně Canning Magnum, 7mm Malmer a Saurik, což jsou zbraně z DLC Hunting Power Pack. V Savaně Vurhonze potom by měla být ta zbraň King 470DB, což je, hele, zbraň, hele, jako veliká ráže, ale docela malej dostřel, krátkej dostřel,
Jinak z těch zbraní, co jsem zmiňoval, mě určitě jako zajímavá varianta přijde ten Rangemaster, což je zbraň ráže 338 mm, de facto z největší ráží. Nižší přesnost 33 má jenom jeden náboj v komoře nebo ve flintě a stojí 60 000 peněz. Tam už se potom asi spíš vyplatí ten Canning, který má sice malinko menší ráži 300, ale má podstatně vyšší přesnost, což je 80, 4 náboje ve flintě a stojí 75 000 herních peněz. Dá se využít i 7mm Malmer, což je alternativa toho Magnumu ze základní hry, přesnost 33 a má 3 náboje ve flintě, případně Saurigi, což je alternativa toho klasického Rangemastera, a ráže zbraně 338. Takže pokud já bych mohl doporučit, tak ze základní hry bych bral Rangemastera, pokud máte DLCčkový, Canninga, anebo těch 7 mm Magnum, případně Saurigi. To jsou za mě asi ty pistole, které já bych volil. Další možný vybavení, který by se určitě dalo použít, tak jsou vábničky. Je tam vábnička kolouch v nesnázi, která se dá použít. Ale já to vlastně vůbec nepoužívám, jo. Nemám potřebu toho lva vůbec vábit. Já ho střílím na 150, na 200 metrů, nebo na 300 metrů, pardon. A pokud teda tady píšou, že, nebo pokud v encyklopedii píšou, že má výborný smysly, tak by vlastně neměl být ani, nebude moc lehký se k němu na nějaký blízko jako přiblížit, takže ta vábnička mě nedává smysl. Myslím si, že dobrou věcí je, co by se mohlo hodit, jsou trojnožky, protože stačí mi třeba jenom jednu, nemusíte mít rozsetý po mapě, protože pokud budete lovit v zóně pití, tak všude kolem těch jezer, kolem těch vodních ploch je vysoká tráva, takže buď vy, nebo ten lev se vám tam schová a pak se vám samozřejmě může hodit ta trojnožka, kterou si rozložíte, můžete na ní vylézt a potom jednak buď máte lepší přehled o tom prostoru, případně můžete vidět z vrchu na toho lva, který by se vám mohl někde v tom rákosi nebo v té vysoké trávě skrývat. Pokud budete lovit na zónách potřeb odpočinek nebo jídlo, tak zase se vám bude určitě ta trojnožka hodit, protože se můžou opět schovávat někde v nějakým porostu nebo takhle. Myslím si, že ta mapa, co se týče toho volného prostoru, není až tak přehledná, jako třeba plno jiných map. I když by se zdálo, že by právě měla být přehledná, tak si myslím, že zase až tak přehledná není. Proto si myslím, že trojnožka se bude v každém případě na lov toho lva hodit. A nabízí se i varianta toho stanu, ale protože vlastně toto by mělo být hlavně video pro začínající hráče, tak nepředpokládám, že budete mít dostatek peněz na to, abyste mohli používat stany a trojnožky, ale já je používám hodně, s ohledem na to, že ty lvy lovím jenom v jejich zóně pití, takže je tam krátkej čas, lvů je docela málo a jsou na mnoha, protože jsou to samotáři, tak vlastně na 20 lvů potřebuješ 20 zón. Jo, kdežto u těch jelenů potřebuješ na 20 jelenů, ti stačí třeba jenom 6 zón, když budou na každé 3 samci, ale u těch lvů, s ohledem na to, že jsou to samotáři, tak na každého lva potřebuješ jednu zónu, většinou to tak je, a proto vlastně ten čas, velký prostor, který lovím a mám na to málo času. Jak jsme si řekli, tak ti lvi jsou samotáři a tady je další trošku zádrhel toho lovu a sice, že když střelíš lva v jeho zóně, tak ten novej se ti nespavne v té stejné zóně, ale spavne se úplně někde jinde v nějaké jiné zóně. Není to tak, jak u jelenů, když střílíš jeleny nebo jakýkoliv jiný zvíře ze stáda, tak to zvíře z toho stáda se ti vždycky vrátí do toho stáda. Tady střílíš jenom ty samotáře, to znamená, když máš jezero a na něm 3 zóny a střelíš v každé zóně jednoho toho, lva, tak ti nově spavnutí nebudou tady v těch zónách, je potřeba je hledat v nějakých jiných zónách. Proto říkám, že je jich sice málo těch jelenů, ale je potřeba teda obcházet docela hodně těch zón. Jinak chování lva, hele,
To by se dalo vylepšit, protože člověk, když ho trefí, tak on místo toho, aby vzal ty nohy na ramena, tak se tam tak různě motá a v 90%, pokud ho špatně trefíš a není to na splnění kontroly úlovku, tak ti ten lev dá druhou šanci na to, aby se ho střelil. Takže to by se dalo určitě napravit. A další věc, i ten vzlet toho lva není úplně povedený. Musím říct, že je to jedno z těch míň povedených, možná jedno z nejmíň povedených zvířat ve hře, ten lev. Jo? Tam by se na tom dalo určitě taky zapracovat, tak snad nám to vývojáři brzo opraví. Hele, to je tak nějak všechno o těch lvech, co jsem chtěl napsat, napište určitě vy do komentářů, pokud jsem na něco zapomněl, napište, jak vy lovíte lvy, případně kde je lovíte, no a uvidíme se u nějaké další epizody z mé minisérie Restart 2023. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bandou.